Jestli mám něco rád, tak je to deštivé podzimní počasí. Deštivé podzimní počasí, kdy vlastně poprchává, nemusí úplně pršet, aby si člověk musel brát pláštěnku na sobě, krásnou stylovou novou. Jo, ale aby pršelo dostatečně, že se vyčistí vzduch, člověk vyjde ven v teplácích, nebo je úplně jedno vlastně, co si vezme na sebe, protože venku téměř nikoho nepotká, všichni jsou zalezlí a tak je všem všechno jedno. Když už někdo někoho potká, tak se rychle minou, protože lidé mají větší starost s tím, aby došli suchý, tudíž mají klapky na očích a míří si dopředu za svým cílem, krytí pláštěnkou nebo deštníkem, že ani vlastně nesledují, jestli já krmím v okně holuby a dopouštím se přestupku. Jo, a ani nemrzí, když na ně takový holub udělá bobek, protože mají ten deštník a v tom vlastně z té záplavy těch kapek to ani nepostřehnou. Takže tohle všechno je super vlastně na podzimu. Zároveň člověk se otužuje, nabírá čerstvý vzduch do plic. Jo, a celá ta procházka lesem nebo městem je taková o to víc zajímavá a zvláštní. Koleje více vržou, když přijíždí vlak, jsou slyšet o něco dřív, protože ta voda na té kolejnici železné taky tak jako příjemně hvízdá. Všechno se smeká, boty má člověk za chvíli mokrý, hlavu má otužilou, protože mu na ní kape a celkově přemýšlí, kolik kapek ještě bude muset spadnout, aby měl promáchanou mikinu nebo aby si vzal pláštěnku. No a já nevím, je to celý otužující, protože já si nerad otužuju vodou a tohle je takový přirozený způsob, jak získat nějakou imunitu na zimu. Když řeknu před někým, že mě baví zima, že se těším na zimu, že mám rád podzim, tak se většinou setkám s nepochopením, protože každý chce léto, každý chce být u vody. No jo, ale to léto mi teda vůbec neprospívá. Stejně jako velká zima. A proto mám rád dvě roční období a těmi jsou právě jaro a podzim. Zimu a léto si strčte třeba někam. Mně by to takhle stačilo, kdyby takhle bylo každý den a já bych byl spokojen. Tak tady absorbenti, vracíme se na stejnou trasu, na moji oblíbenou trasu. Vždycky je tady co vypozorovat znovu. Třeba tenhle strom nebyl spadnutý. Je tady krásně, je tady krásně. A jak to vidíte vy? Máte rádi podzim? Já ho úplně miluji.
Ozvěna sirény v lese zní a hlásič hlásí. Právě proběhla zkouška sirény. A vlastně několikrát opakuje. Ve městě ani mimo město prakticky nikoho nepotkáte, to je další prostě úžasná přidaná hodnota podzimního počasí. Jo, takže si na sebe můžete vzít co chcete, můžete vlíct v teplákách, nemusíte se česat, nemusíte se nikomu líbit, protože nikoho nepotkáte. A lidi, které potkáte, tak spěchají před deštěm, utíkají, aby nezmokli krýs deštníkem. Nevidí ani nad sebe, jak já vokně krmím holuby. A je to prostě nádhera. Nazdar kuňové, tak jak se dneska máte? Mají se dobře, podívejte. Jsou spokojený, že už je normální počasí.